Portál Proti proud dne 23.7.2022 uveřejnil článek pod titulkem Nedejme se zmást. Otrokáři Velkého resetu se dál snaží tvářit jako vítězi. Ve skutečnosti jim dochází dech. Hladové hry už jsou příliš. Umělá komplexní krize jim zlomí vaz. Rusko a Čína řekli jasné ne. Poženeme je svinským krokem. Autor článku Eamon McKinney ze světového dění dovozuje, že kolabující finanční systém, inflace a uměle způsobovaný nedostatek energií a potravin architektům pokusu o celoplanetární koncentrák s názvem NVO už nemůže vyjít. A čím dříve se jich přestaneme bát, o to rychleji si vezmeme zpět náš normální svět. Zdá se vám, že žijete ve sci-fi filmu, který jste viděli, když jste byli mladší? Dnešní svět se jeví jako soubor klipů z tohoto žánru, které předpověděly dystopickou a temnou budoucnost lidstva. Zhroucené ekonomiky, potravinové nepokoje, brutální militarizovaná policie, totální sledování, cenzura a neúprosná, stále absurdnější propaganda. Již to není scénář budoucnosti, to se nyní děje ve více než 100 zemích po celém světě. Podtitulek: Ovládnutí zemědělství je fází 2. Vzhledem k tomu, že více než 90 států již téměř není schopno splácet své dluhy, lze očekávat, že protesty utlačené a zbídačené veřejnosti se rozšíří a zesílí. Tragická situace na Srí Lance, tedy na Ceylonu, je předzvěstí toho, co přijde. Nedostatek potravin a energie dále poškozuje ekonomiky, které již byly zdevastovány podvodem se značkou COVID. Ve skutečnosti přitom neexistuje skutečný nedostatek jídla či energií, jenže kolabující finanční systém a s tím spojená inflace jsou hlavní příčinou toho, co se rychle stává globální krizí. Z toho, co přichází, bude obviňováno mnoho nepodstatných viníků. Je však třeba mít stále na mysli, že všechny současné problémy vznikly uměle a lze je vystopovat k jedinému zdroji. Jde o další krok v plánu globalistů na velký reset. COVID byl první fází. Potraviny jsou fází číslo 2. Velký reset vyžaduje zničení ekonomik a společností, jak jsme je dosud znali. Architektům celoplanetárního koncentráku nyní půjde především o udržení kontroly po nevyhnutelném kolapsu neoliberálního finančního systému. Vyhladovění světové populace k jejímu totálnímu podvolení je nezbytnou součástí tohoto plánu. Jde o budoucnost, ve které ti, kteří nejsou zmrzačeni či zabiti covidem a vakcinací, budou jíst brouky. Podtitulek: Farmáři pod tlakem. To, co ještě před pár měsíci bylo vydáváno za divokou konspirační teorii, se právě stává realitou. Požáry ve více než 100 závodech na zpracování potravin v Americe, nedostatek kojenecké výživy a absurdní zákaz restartu bohatých amerických energetických zdrojů svědčí o záměru, o stále stejném plánu. Prvním Bidenovým právním aktem po podvodném ukořistění Bílého domu bylo uzavření ropovodu z Kanady. Protože bez dostupné energie nejsou hnojiva. Bez hnojiva není moderní zemědělství schopné uživit nejen Američany. Američtí farmáři od Bidenova nástupu do úřadu jsou pod neustálým tlakem, jenž je má odradit od podnikání. Vláda denně přijímá nová opatření k dalšímu prohloubení potravinového problému. Kalifornie například přijala nový zákon, který nezávislým kamionákům brání přístupu do kalifornských přístavů. Nezávislí tvoří většinu řidičů kamionů a jejich vyřazení slouží k vytvoření dalšího chaosu v dodavatelském řetězci. Již v loni zásobovací chaos trval měsíce a byl příčinou zničení dalších tisíců menších podniků, které nemohly získat zásoby. Podtitulek: Rockefellerova a Gatesova demoliční četa. Jako u většiny zločinů z agendy globalistů trvala příprava roky.
Rockefellerova nadace usiluje o Resetting the Plate, kompletní kontrolu dodávek potravin velkými zemědělskými nadnárodními společnostmi. Již od roku 2020 její frontman Bill Gates se potichu stal největším vlastníkem zemědělské půdy v Americe a rychle skupuje další. Investuje se do kojeneckého mléka a v zápětí je kojeneckého mléka nedostatek. Investuje se do zemědělské půdy a v zápětí je nedostatek jídla. Investuje do vakcín a je tu pandemie a další prý bude následovat. Rockefellerova loutka, globalista Henry Kissinger, před více než 30 lety řekl, kdo kontroluje zásobování potravinami, ovládá lidi. Kdo ovládá energii, může ovládat celé kontinenty. Kdo ovládá peníze, může ovládat svět. Globalisté již ovšem zdaleka neovládají globální měnový systém, alternativní systémy řízené Čínou a Ruskem je monopolu zbavili. Už neovládají ani světovou energetiku, jak právě dokázali Rusko a Saúdská Arábie. Jediné, co jim k úplné kontrole populace zbylo, je jídlo a to nebudou chtít pustit z rukou za žádnou cenu. Podtitulek Plán OSN 2030. Stále pokračují protesty farmářů v Nizozemsku proti vládnímu záboru půdy pod záminkou omezování dusíkatých hnojiv kvůli údajnému globálnímu oteplování. Nizozemský zemědělský sektor se skládá především z malých vícegeneračních farmářských rodin. Když vláda dala najevo, že jim neustoupí a zničí je, k jejich protestu se přidali farmáři z celého světa, kteří čelí stejným hrozbám. Připomeňme, že předstírání boje o klima eliminací dusíkatých hnojiv, přitom dusík je nejrozšířenější atmosférický plyn, je součástí plánu globalisty zcela ovládnuté OSN 2030 a jejich velkého resetu. Představa, že by bylo možné bez hnojiv produkovat potraviny na udržitelné úrovni, ukázaly názorně výsledky v uvozovkách experimentu na Srí Lance a v Ghaně. Obě země byly nuceny odstranit hnojiva výměnou za grandiózní finanční pobídky a tak na to přistoupily. Nyní jsou tyto jejich donedávna skvěle fungující a produktivní zemědělské sektory zcela zdevastovány, což nutí tyto kdysi potravinově zcela soběstačné státy dovážet potraviny za dolary ze zahraničí, jenže už ani ty dolary nemají. Nemají nic, a žádné realistické řešení neexistuje. Jedinou perspektivou v uvozovkách byl hladomor, jenž vedl k sociálním nepokojům a svržení vlády. Podtitulek Hněv zbytečných jedlíků. Globalisté nejraději své plány uskutečňují postupně salámovou metodou, aby si jich veřejnost nestačila dostatečně všimnout. Teď však museli šlápnout do pedálu, protože čas aktuálně není na jejich straně. Do Evropy brzy dorazí zima a 100 miliony obyvatel naplno pocítí následky absurdního a sebedestruktivního ropného a plynového embarga na Rusko, které svým národům naordinovali šílenci z Bruselu. Západní svět prostě nemůže nahradit ropu a plyn, které ještě nedávno dostával za velmi přijatelnou cenu z Ruska. Kromě devastace zemědělství se nebudou vytápět domy, průmysl bude krachovat a inflace způsobí, že základní životní potřeby se pro většinu lidí stanou nedostupné. To, co chtěli provést postupně, jim nyní padá na hlavy jako lavina. Globalisté velmi brzy naplno pocítí hněv v uvozovkách zbytečných jedlíků, jak posměšně interně nazývají společnost dostatku, které pro své plány planetárního koncentráku potřebovali odstranit. Před výbuchem protestů farmářů většina lidí neznala děsivou realitu Green New Deal, nastíněného v agendě OSN 2030 a již z části realizovaného v Evropské unii. Této imperialistické fantazii však nyní začíná rozumět rychle rostoucí počet lidí. Je jasné, že mimo hrstku skvěle zaplacených klima-alarmistů a ideologů nového světového řádu by s ní nikdo nesouhlasil, jen tak z ničeho nic a přitom záměrně a plánovaně spadnout do bídy existenčního ohrožení a hladu. Tohle globalisté už vážně přehnali.
podcenili sílu a zdravý rozum v uvozovkách zbytečných jedlíků. Podtitulek: U konce s dechem. Svět, jak ho známe, bude v nadcházejících letech sice skutečně vypadat úplně jinak, ale zdá se být už zcela jisté, že o naší budoucnosti nebudou rozhodovat globalisté. Rozhodující bude, jak rychle se lidové masy zvednou při rozpoznání společného nepřítele. Rusko není nepřítelem národů, evropských států ani Čína. Společného nepřítele lidstva lze identifikovat doslova v uvozovkách za rohem, v Davosu, Bruselu a ve Washingtonu. Jakmile si to dostatečný počet lidí uvědomí, a to v uměle vyvolané komplexní krizi, nebude trvat dlouho. Svět se opět stane docela dobrým místem pro život. Globalistů se není nutné bát. Jejich děsivé činy jsou ve své podstatě současně směšné a pokaždé, když promluví, dále se odhalí. To, že si mysleli, že se jim podaří světu vnutit velký reset, ukazuje, jak jsou odtrženi od reality. Arogance Klause Schwaba a WEF, když nám suverénně předestřeli, jak bude vypadat naše budoucnost, pro kterou se v uvozovkách o nás bez nás diktátorsky rozhodli, předznamená jejich pád. Prohrávají a jejich agenda selhává. Kdyby tomu tak nebylo, už by vyhráli. Pokud brali své psychotické nápady ze sci-fi filmu typu Hunger Games, Hladové hry, asi nedokoukali do konce. Neboť i tam vítězí prostí lidé a otrokářské elity se nakonec nemají kam schovat. Ale skutečný život je ještě dynamičtější. Poženeme je svinským krokem. Coming soon. Už brzy.